Ahoj, mé jméno je Tomáš Adámek a vítám tě na mém YouTube kanálu. Tento YouTube kanál je zaměřený především na hudbu. Najdeš na něm různé tutoriály, například jak hrát na kytaru, jak se stát zvukařem a mnoho dalšího. Vůbec nevím, jestli ti to něco dá, ale jediné, co vím, je to, že si určitě užiješ spoustu zábavy. Každou neděli od 18:00 nové video. Tak nezapomeň dát odběr a sleduj tento kanál.